Lukáši, čekali jsme dlouho na gól, gól přišel, ale nakonec k bodům nestačil, porážka 3-4. Jo, tak mrzí to hodně, no. Říkám, dneska asi herně nejlepší zápas náš. Těch šancí jsme se vytvořili hodně první půli, ta určitě neměla skončit 1-1, no. Tím gólem z penalty vlastně do šatny. Tam jsme měli vést a Boleslav by byla asi trošku pod větším tlakem, no. Já si říci, že dneska vás trošku i vychytalo stojící golman, protože ty jsi tam měl dvě krásné střely v té první půli. I v druhém poločase tam byly šance, které zaváněly gólem a nakonec to neskončilo. Jo, tak vychytal. Tady vždycky chytá dobře, no, když přijede, co si pamatuju, ty zápasy předešlý a musíme být víc důraznější, no, v obou vápnech a i v tom útočným a říkám, ten první poločas měl skončit v náš prospěch jednoznačně. Vybrali jste si dneska smůlu, protože vlastní gól Marka Janečka, čtvrtá branka, tam byla teč, takže Martin Brkovec na to neměl čas zareagovat. Jo, tak asi jo, ten třetí gól, myslím, tak to bylo, nevím, asi se tam kluci nedomluvili nebo neřekli si a bohužel to skončilo v bráně, no, s tím už nic neuděláme teď. Jak leží na vás tady, protože doma jste už dlouho nevyhráli, naposledy v únoru, a navíc vstup do sezóny takový, že 3 porážky, 0 bodů. Tak já myslím, že Dekan na nás neleží, ale tak je nová sezóna. Dali jsme doma 3 góly, ale 4 dostali, no to už, to je hodně na domácí zápas a musíme se zvednout, i když teď máme zase další těžký zápasy a musíme být víc kompaktnější a důraznější v obou šestnáctkách a víc efektivnější. No. V Jablonci asi těch šancí moc nebude a musíme nějaký vyřešit.